Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího videa na svém kanále, vítám vás u dalších skvělých lifehacků, jo, klasicky. Ještě než začneme, tak vás poprosím, abyste mi na tadyhle video hodili like, pokud jste tu nový, tak se přihlásili k odběru a dali ten zvoneček, plus se můžete udělat na můj Instagram, herní kanál, Reddit, všechny tyhle věci jsou dole v popisku videa, však počkejte, až já budu mít merch, já vás vyflagu takovým způsobem, že to nebudete chápat, doufám, že vás to moc neštve, jakoby chápu, že vás to pravděpodobně štve, protože ty moje plagy začíná být čím dál tím otravnější, ale bohužel, jo, taková je doba na YouTube v tuhle chvíli. Dneska se společně teda podíváme na skvělý, úžasný a geniální lifehacky s vaším telefonem, jo, znáte to prostě. Telefon máte pravděpodobně někde všichni, můj leží zrovna tamhle na nabíječce, chtěl jsem ho tady vytáhnout, že ale bohužel, takhle mi můžeš natrekovat do ruky, že vidíte, tady mám svůj iPhone 8 Plus, tak už bych asi měl upgradeovat, ale hej, nechce se mi být tak udělat 25 000 za nový telefon, ale hej, nebudem se o tom asi v tomto chvíli bavit, o tom, že bych chtěl nový iPhone, ale nechce se mi tady dávat i peníze, ale pokud by se koukal někdo, kdo prodává iPhone a chtěl mě zasponzorovat, tak XS Max, stačí mi ta menší verze, nepotřebuji úplně tak naložený, protože mám terový disk, jo, zaplacený, takže hej, chápeme se, jo? Takže se pohledně usaďte, vyčujte si cecíčky a dáme si nějaký skvělý a úžasný lifehacky s vaším telefonem. Hele, tady je balónek. Napumpujeme ho. Ježiš, to hrozně zve. Dáme ho. To je takový, jak se z toho udělá ten kryt, ne, na ten iPhone. Teda iPhone, jakýkoliv phone. Jasně, položíš ho do toho a jak ono se to splaskne, tak se to obalí okolo tvýho telefonu a máš vlastně kryt skoro za free. Tenhle já znám. Jenom to není úplně OK. Čiže až to týpek otočí, tak uvidíte, že to přesahuje na ten telefon. Jo? Což je dost nepříjemný. Ale hej. Teoretický nápad cool, ale není to úplně tak užitečný. To bude dělat tahák, ne? Nebo něco takového. Nebo abys mohl o hodině mobilovat. Něco v tom stylu určitě. No, vyřízne si díru na mobila. Hádám. Nabíječku. Co to bude? To bude úplně ultimátní set telefonní do školy. Ultimátní telefonní set do školy. Hádám. Co já vím? Možná, že jo, možná, že ne. Tak pojď. Mohl by trošku přidat, týpek. Musím tu hudbu trošku poštelovat. A vy zase neslyšíte, jo, protože z 90% na tom copyright, ale hej. Pohni! Honem! Jsme nedočkaví, chceme vidět, co to bude za lifehack. Vyřízneme díru na to, na nabíječku. Pardon. Jsem trošku nafouklej. To řeže, jo, on řeže ještě na druhé straně. 900 IQ. A já mám třeba 100 IQ. Nevím, jak jsem si IQ neměřil. Tak, co z toho bude? Taška. Jo, ono to tohle je geniální! 900 IQ věc, jakoby. Je, namočil se s telefon. Tak ho týpek dá do rejže, podle mě, ne? Hádám, že ho dá do rejže. Jednou jsem zkoušel dát něco do rejže, nevím, jestli pomohla ta rejže, nebo jestli to prostě fungovalo. Ne, žádným fénem. Do rejže to dáš, já to říkal. To je ten vtip, že pak přijde 10 Asiatů a opraví ti ho. Ale to bude rasistický, takže tam my neříkáme takovýhle vtipy. Pokud video bude demonetizovaný, tak víme kvůli čemu. Tak. Hele. Tak co bude fungovat? Nehledě na to, že ten telefon je podle mě vodotěsnej tady ten, takže se mu jako nic moc nestane, když ho dají do té vody, ale hej. Pravděpodobně tady je, že funguje, už máte něco promoklýho. Fidget spinner, to už jsem neviděl mega dlouho fidget spinner. Ultra dlouho jsem neviděl fidget spinner. Tak pojď. Jo, ještě prostředek vyndáme. No. Brčko, plastový, neplastuj. Jak Anička Šulcová. Já nevím, kdy vy tohle video uvidíte, takže zase to není už aktuální, ale hej. Tolik brček musel sdělat, nemohl to udělat z jednoho. Byl trošku ekolog, jakoby. Trošku ekologický. Hele, teďko na to přilepí. Hádám. Jasně, přelepí to přesto. Co z toho bude?
Jo, ono to bude měnit barvu, ne? Oooo! Epileptický záchvat. Alcatel. Ty mě vyměnili za free skuta, takže žádný free promo. Já jsem měl díl s Alcatelem, kdybyste nevěděli, o tom si můžem někdy jaký říct. Jo, počkej. Jaká trippy věc. Co je úplně diskoška? Party. Party life hack. Akorát to musíš ručně točit, to není tak praktický. Ale hej, je to cool, což je asi celý premis tohle z toho videa, že je to prostě cool. Prakticky to být nemusí úplně. Jo, půlka flašky. Jo, on si udělá takový pásek, viď? Jak to jakoby nastříhá. Co to bude? To mi řekni, co to teda bude. Jasně, aloba. Ne, to je ze žvejkačky, ne? Víš, co je to zapalovat alobal? Co to je? Tak honem, už mě zajímá, co to bude. Vypadá to zajímavě. Pochybně zajímavé. Cože? Proč to přidělává k tomu telefonu? What are you doing? Jo takhle. To je touchpad. 900 IQ, teda joystick. 900 IQ, anebo si ho můžeš za dolar koupit. Jakoby, ale, hele, cool. To podle mě dostal zaplacený tady od World of Tanks. Hele, další. Pojď, to bude reprák. Úplně jsem lifehackovej guru. Podle mě tohle bude reprák, jakoby. Podle mě z tohohle bude reprák, až to týpek dodělá. Ale možná taky ne, jakoby. Asi ne. Reprák dělej jinak ze skleničky. Tak to jsem teda prohrál. Ale možná bude ještě. Ještě nás třeba možná překvapí. Jasně. Vyřízneme nějaký dírky. Dírsony, jak se říká. Bacha, malem se říznul, týpek. To je nebezpečný, tohlensto. A nemá ani takový ty protiřezavý rukavice, když dělá s tím nožem. Jo, to je držák na telefon. Tak, a loupneš ho tam do toho a stojí. Dobrý. A nebo si ho za dolar můžeš koupit, ale víš jak. To už jsme tady říkali tolikrát. Funguje to. Tak dál. Folie, víčko. Co bude tohle z toho? Co z toho splácá? Frajírek. Takhle. Dáme do toho trošku ty. Ježiš, kolik tam toho dál. Pehromadu. Jo, to bude bobek. Nebo něco takového. Jo, on to s tejkom bindá, jasně. A má prostě... Vypadá to jak ten, jak Baby Bell trošku. Baterku. A co teď? Jo, to je jako žlutý světlo místo bílýho. Chápu! To je jaký 900 IQ. Jo, on to svítí i víc zároveň. To je dobrý. Tak co teď? Jo, to je, že můžeš fotit, ne? Přes sluchátka. To vím, to jsem se naučil. I na iPhone můžeš fotit přes sluchátka. Co to dělá? Vidíš, tam je ten shutter na dálku. To jsem zjistil taky, že můžeš. Ale je to dobrý vědět, jako funguje to, což je důležitý. Jo, že nemusíš nikde šmatlat patlat, ale prostě zmáčkneš cvak, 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 cvak a on to funguje. Hele, co to s tím provede? Jo, to je ten na vyndání SIM karty. To je dobrý. To se hodí, jo? Ale já si myslím, že je větší šance, že najdeš někoho třeba z náušnicí, než že máš u sebe paperclip. Hele, co udělá tady s tím? Vata? Udělá filtr, ne? Toaleťák? Ne, to je páska lepící, taková ta náplast na roli. Zajímá mě, co to bude. To bude čistítko, ne? To bude čistítko.
Já to mám ten. Jak to vypnu? To nejde vypnout. Ale tím si můžeš vyčistit USBčko, což se hodí, protože občas to nenabíjí. Takže jo, to bude pro dnešní telefonní lifehacky všechno. Like, odběr, zvoneček, sdílení, Reddit, Instagram, blablabla, všechno máte dole. Zatím se mějte a čus.